S koňmi už jsem zdolala spoustu překážek, ale maturita bude ta nejvyšší. Takže mým snem je vyhrát French Open a Davis Cup za Českou republiku. Mým snem je mít hlavu v oblacích a proto bych si přál být pilotem. K maturitě doletím, co by dub, snad nespadnu. Mým cílem je zneškodnit maturitu. Kdo chce, hledá způsob, kdo nechce, hledá důvod. Maturita je základem úspěšného života. Já znám všechny nádherný místa, ty si však můžeš být jistá tím, že ač mě z těch míst láká jista, domů se zas vrátím. Touch Manhattan, New York City. Doufám, že nezabloudím po cestě k maturitě. Maturita je recept, který budu vařit poprvé, ale úspěšně. Zvládnutí maturity bude jako třešnička na mém cupcakeu. Wäre das Leben ein Bier, möchte ich unendlich trinken. Hey, Barbariba! Hey, Barbariba! Hey, Barbariba! Hey, Barbaro! Zajímá mě, kdo mě dokope k maturitě. Football! Má cesta životem vede po melodii, kterou si sama skládám. Maturita pro mě bude dosud nejtěžším zápasem. We've got no place to go.
Doufám, že mi všichni u maturity budou fandit tak, jako já Sigmě. Tanec dělá hudbu viditelnou, proto ho tolik miluji a chci, aby mě doprovázel celý život. Drunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut them up, butcher style, gators in the swamp. Red light, leave them dead, running like a track meet. Scared of nobody, what your motherfuckers want? Svým výkonem rostl s kámy maturitní komisi. Svým výkonem se protleskám až k maturitě.